Ahoj, já vás tedy vítám. Dneska bych se chtěl bavit o tématu káže vodu, ale pije víno. Na zdraví. A to téma by bylo tématem hlavně týkající se lidí, kteří se dali na osobní rozvoj. Získali nějaké informace a ty informace teď využívají k tomu, aby mohli, dá se říct, i potupit ostatní, ukázat jim, že jsou lepší, že něco ví navíc, že oni jsou ovce, že jsou blbí, tupí a takové další věci. A buď to dělají vědomě a cítí se jako líp, protože mají ty informace, to vědění, který oni nemají, ostatní lidi, a nebo to dělají i nevědomě. Jsou to některé procesy, které prostě ještě v sobě máme a stane se, že zachybujeme, nebo zachybujeme. Jsme prostě lidi a děláme chyby a může se stát, že si to ani neuvědomíme a vlastně poučujeme někoho druhýho a sami to třeba neděláme ani. Takže někoho umravňujeme a přitom děláme to sami, akorát v jiném podání. A to vím, protože jsem dělal to samý úplně, když jsem začínal s osobním rozvojem, což je, já to osobní slovo rozvoj jako nemám moc rád, protože čeho je moc, toho je příliš. A poslední rok, dva, tři, prostě se lidi zaměřují na osobní rozvoj a chodí na semináře a meditují a jogují a ukazují to na sociálních sítích, jak se vzdělávají, jak rostou. A u poloviny nebo až u tři čtvrtě lidí to tak není vůbec a je to jenom nějaká póza, která se jim teď líbí a vlastně póza na, jako všeobecně na sociálních sítích a na internetu je veliká. Lidi si upravují obličej a upravují si vizáž pomocí různých filtrů. Ukazují vlastně to lepší ze svým životě. Nikdy nebudou ukazovat, že pláčou, nebo že manžel zmlátil, nebo že jim nefunguje vztah, že neposlouchá dítě. Že jsou prostě v nějaký špatné situaci, to, s tím se nikdo na internetu nechlubí. Každý se chlubí tím, že je na dovolený, má nový auto, nový dům, má skvělého manžela, dostal jsem kytky, ale že se pak k ní choval jako prase ten den, tak to už nikdo neví, protože každý vidí jenom ty kytky. Takže to je takový jako téma osobního rozvoje, kdy to je spíš moderní než praktický, kde vlastně nejde těm lidem tak o to se vzdělávat a vlastně povýšit svého ducha, poznat sám sebe, ale spíš je to prostě moderní. Jo, takže proto to slovo osobní rozvoj nemusím moc. Ale právě proto se často děje, že jsme povýšení, ukazujeme si, smějeme se. A to si myslím, že nějaký postupný krok k tomu dalšímu uvědomění, nějaký mezischod, schůdek, nějaká stanice vlaková, kde jsme v této fázi, kdy jsme se dozvěděli nějaké nové informace. Ale ještě to máme tak zažitý, ještě nejsme na tom tak nezapracovali. Není to ještě v nás, jenom ty informace jsme dostali a je to wow, je to pecka. Prostě se cítíme skvěle, protože vidíme ty možnosti. Víme, že v té práci nemusíme být a víme, že to můžeme změnit. A ten pocit je osvobozující, protože když pustí někoho z vězení nebo pustí někoho, když ho někde drží, má skvělý pocit, je svobodný. Takže když dostane člověk nové informace, tak zákonitě se snaží poučit celý svět, poučit své přátelé, rodinu, že to dělají špatně, ale sám to ještě nemá zažitý, protože to trvá, než si to člověk zpracuje. Když čtete knížku a přečtete jednou, získáte nějaké informace. Když tu knížku přečtete dvakrát, získáte úplně jiné informace a říkáte si,
ty, jak je možný, kdy já jsem ji četla a tohle jsem vůbec jako nespozorovala. Protože každý člověk je momentálně připravený na nějaký informace. Něco zrovna vstřebává víc a něco nevstřebává vůbec. Něco třeba přehlíží a nevidí. A to je právě krásný na tom osobním rozvoji, kdy se dozvídáme stále nové věci a stále se můžeme vzdělávat, můžeme se posouvat, můžeme to praktikovat v našem hmotném světě, můžeme to praktikovat v našem duchovním světě, můžeme dělat aktivně jógu, můžeme meditovat aktivně, můžeme se stravovat, můžeme vynechat z jídelníčku maso, zjistit, co to s náma udělá. Jsou lidi, co jedou na práně a je to široká škála toho, jak se můžeme vzdělat. A to je skvělý na tom. To je skvělý, je to úžasný, ale musíme si dát pozor na to, aby jsme nepoučovali ostatní, protože oni jsou na nějaký úrovni. Úrovni bytí jsou na nějaký momentální úrovni, jak mentální, duševní, jsou v nějakým psychickým rozpoložení. Typický příklad, klasický příklad člověka v dnešního 21. století. Chodí do práce, má hypotéku, jedno, dvě děti a nefunkční manželství. Manželku se hádá. Převážně kvůli penězům, kvůli dětem, kvůli volnému času, kvůli všemu možnému. Jsme uvězněni vlastně jako krysy v kolečku a furt se točíme, je to krysí závod. Prostě, protože my víme, když podepisujeme tu hypotéku, že nám skončí někdy v 60, 70 letech. Takže nikdy nemáme jistotu, že nám ten dům nevemou. Samozřejmě je to lepší volba, než být v nájmu celý život. Aspoň si splácíte svůj dům a vaše děti už nemusí tohle kresí závod jet a můžu se vzdělávat, můžu něco vytvářet. Jo. Ale to je hodnota na jiný video. Takže tenhle těm lidem jsem chtěl říct, nemůžeme ukazovat, že to dělají špatně. Že něco dělají špatně, protože oni to špatně nedělají. Oni jsou ve svým pozici a dělají to dobře. A jejich reakce samozřejmě nebude kladná a bude nepříjemná. Protože oni se rozlobí, vy jim vlastně tvrdíte, že žijou špatně. Nebo tvrdíte, že ten jejich život je špatný, ne špatný, ale že žijou život nekvalitní. A vy víte, jak žít kvalitní život. Ale tohle jsou i léta praxe. Tohle ty všechny věci, co se dozvídáme a když studujeme, to se musíme říct zažít. To musíme vstřebat, to musíme cítit tady. Musíme to používat. Ne, že se dozvím nějakou informaci, to je sice hezký, ale pokud to nevedu do praktické roviny, pokud to nepřivedu na svět vlastně, tu informaci do svého života, tak to neexistuje. Je to jenom informace, která za pár dní zmizí. Jo, takže důležitý jsou v tomhle případě činy. Takže nesnažme se poučovat někoho, kdo je na jiném schodě a vůbec se mu nesmějíme, že tam je a my to vidíme, protože to tak je. My ho prostě vidíme, že žije v nějakým kruhu, že bloudí, jo, a my mu nemůžeme radit a vytahovat ho z toho. My nemůžeme ho vytahovat z té bažiny. Jedině můžeme naznačovat, třeba jemně, můžeme zkusit ho. Zjistíme, jestli má zájem o tom, co říkáme, anebo jestli si dělá blum. To je taky další krok, kdy vlastně se zapojíte empatii a zjistíte, jestli ty lidi to chcou slyšet a jestli ano, tak jim to musíme dávkovat, protože po malých dávkách a zjistit, jestli je to zajímá. Jo? A když ne, tak bohužel není jejich čas a my jim nemůžeme vnucovat. Nikomu by nikdo neměl vnucovat. Každý má svůj nějaký názor, svůj úvahu. A nemůžete někoho vytrhávat z momentálního, aktuálního stavu bytí a říkat mu, že to je špatně, protože on okamžitě na ní nalehne stres, začne být v steku a říkat vám, jak ty to můžeš vědět, já jsem v tom nejlepším, já jsem v té nejlepší životní situaci a začne se prostě rozčilovat. Jo, a to prostě, to nemá smysl. To jsou dva různé názory a vy nenajdete žádnou rovnováhu. Jo, jak víte, tak nejhorší srážka je s blbcem. Tím nechci říct, že ty lidi jsou blbci. Ale víte, když je někdo negramotný, urážlivý, a vy se s ním pokusíte vést nějaký rozhovor, hádku,
tak vyhraje akorát ten blbec, protože vy se za chvíli snížíte na jeho úroveň a ničeho nedosáhnete. On si bude stále mluvit svojí, je plný nenávisti, vzteku, něco se mu děje a to prostě nemá smysl. Šetřeme si svůj energii a svůj čas na svůj seberozvoj a sdílejme to s lidmi, kteří jdou stejnou cestou jako my. A přejme si, aby naši přátelé, který máme rádi a nejsou na té cestě, viděli naší cestu, my byli příkladem. Byli příkladem těm lidem a za čas přijde a řekne, hele, jak to děláš, že se máš tak dobře prostě, že ti všechno funguje, že máš skvělýho manžela, rodinu a děti. A to je přesně ten moment, kdy můžete konečně říct, hele, prosím tě, jsem moc ráda, rád, že se mě na to ptáš a začnete mu povídat, začnete mu ukazovat první knížky a ono se to pomalu rozjíždí, protože nikdo nebyl moudrý během dne, prostě to trvá, jsou to chyby, zkoušíme to, každý je jiný, někomu to jde líp, někomu to jde hůř, to je jako ve sportu, v práci, kdekoliv jiné. Ne každý je nadaný na všechny, ne každý je multi nadaný, jo. Takže tohle je poselství v tomhle videu, kdy prostě přejme těm lidem, kteří nejsou na naší cestě, ať se na ní dostanou a ale pokud něco říkáme a něco prezentujeme, tak třeba, nevím, veganství, tak ať nás pak nenajdou u McDonaldu, jak tam zase válcujem hamburger, jo, protože jedna věc je mít informace, druhá věc je praktikovat a další věc je se pověšovat na ostatní. V tu chvíli kážeme vlastně vodu, ale stejně pijeme víno. Děkuju za pozornost, na zdraví a budu se těšit do dalšího videa.